Já jsem už od začátku chtěla auto, který bude mohutný a takový jako větší a dravý. Část týmu chtěla sportovní Octavii, ale většina chtěla robustní, silné auto, tak jsme se rozhodli pro SUV pickup. A čerpali jsme z auta vlastně Škoda Kodiaq. Má to robustní prvky, vlastně rozšíření blatníku, aby to auto vypadalo víc agresivně a víc mohutně. Karoserii bylo potřeba vystužit, takže výstuhy přišly pod postranice. Museli jsme vytvořit umělé hrany, které nebyly lehké. Dále jsme měli za úkol vymyslet, jak se budou otevírat zadní páté dveře. Tam z mého pohledu bylo nejtěžší tmelení, jelikož ty hrany nebyly úplně dokonalé a rovné, tak jsme museli hodně srovnávat. Audit pro nás znamená hlavně obhájit si všechno, co jsme vymysleli, a představit naše nápady, naše návrhy. Vytváříme nášlapník pro vstup do auta. Určitě zajímavá a výrazná je ta barva. Ta je hodně křiklavá a upozorní na sebe, což jsme si přáli. Bylo to vlastně i přání celého představenstva, proto tahle oranžová, která se mně osobně hodně líbí. Vepředu bude přední rám, na kterém bude upevněn velký naviják, který má tažnost až 6,5 tun. Máme podsvícenou masku. Použili jsme i moderní technologii, která nám pomohla vytvořit poklice na kolech pomocí 3D tiskárny. Vidět auto, který najednou vylezlo z papíru do reálu, byl nejen ohromný šok, že to vlastně všechno vyšlo, ale i zároveň z nás spadnul veškerý ten stres z toho, že to nestihneme nebo nezvládneme, že se nám něco nepovede. Po jízdních vlastnostech auto perfektně sedělo v terénu. Zjistili jsme, že bychom ho mohli ještě přizvednout. Určitě učitelé a mistři byli ohromnou oporou. Když měli nějaké výtky, tak jsme si je vzali k srdci a hodně nám to pomohlo. Závěrečný audit vnímám jako velmi povedenou věc. Jsem na svůj tým pyšnej. Nejvíc mě asi potěšila věta, kterou řekl pan Majer, že tohle naše auto by se určitě mělo začít vyrábět, tak to nás hodně potěšilo.
Thank you.